fotbalu se dostala tak, že ve školce byl takovej kroužek a já jsem se tam přihlásila a bavilo mě to. A k braníku jsem se dostala, takže u nás v Michli bylo zažít Michli jinak a tam byla i Sima a dostala se takovej letáček, kde bylo napsáno, že Sima zakládá to dívky. A tak jsem se tam přihlásila a baví mě to tady. Na fotbale mě baví nejvíc kličky a zápasy a turnaje a ty přáteláky. V tréninku mám nejradši za cvičení 1v1, protože se tam můžu vyzkoušet různé věci, třeba kličky a tak. Moje silné stránky si myslím, že jsou rychlost a střelba a chtěla bych zlepšit kličky. Aby jsem se dostat do Slavie a do reprezentace. No, já jsem přišla od kluku kvůli tomu, že už jsem s klukama nemohla hrát, tak jsem musela přestoupit k holkám. Rozdíl je, jakoby, že holky jsou takový, dalo by se říct, klidnější, že kluci jsou takový víc zdraví. Na fotbale mě nejvíc baví střílení na bránu. Nejradši dělám cvičení na střelbu. Moje silné stránky jsou obrana a chtěla bych zlepšit kličky a útok. Moje fotbalové cíle jsou, že bych chtěla hrát v dospělosti fotbal, ale nevím, jak mi to vyjde.